moc děkuji za nádherné uvedení a vám všem, že jste tady. A začnu tím, že mám dobrou zprávu. Zdravě jíst může fakt každý. Výživa není raketová věda. K tomu, aby jsme zdravě jedli, nepotřebujeme žádné studie doma v kuchyni, žádné poradce, žádné speciální potraviny. Je to snadné a já se vám budu snažit to v těch 15 minutách ukázat z nejrůznějších stránek. Ale začnu tím, proč vlastně je to tak složité, proč si myslíme, proč tolik lidí je zmatených z výživy, má strach jíst v podstatě. Jako jo. My se na jídlo někdy díváme jako na nepřítele. A je to strašná škoda, protože jídlo je především ze všeho požitek. Jako je to úžasná záležitost, která nejenom živí naše těla, dodává živiny, ale propojuje komunity v podstatě a máme si ji užívat. Proč, kde tady vznikl ten problém? A já tady mám to pojaté trošičku zábavně, prosím vás, tak mi odpuste. Ale za mě ten problém vznikl tím, že máme tady už desítky roků experty, kteří doporučují jednu nějakou stravu za druhou. A tady to, co vidíte, to je pyramida, která platí desítky let a měla by platit pro celý život, pro celou planetu v podstatě bez výjimek, ukazuje, že je nějaká jako jediná správná výživa pro všechny. Já s tím nesouhlasím. Já si myslím, že ta výživová pyramida je jako asi největší výživový omyl, který tady je. Proč? Jsem přesvědčená o tom, že neexistuje jediná správná strava pro všechny. My můžeme prospívat i na velmi rozdílných stravovacích způsobech, což my vidíme napříč světem, když se podíváme, ale i kolem sebe, že jo, dostávají se nám sem nejrůznější zajímavé stravovací způsoby. A ta pyramida nám říká, že všichni máme jíst podle určitého poměru bílkoviny, tuky, cukry, jo? Ať už to vyjádříte v porcích nějakých potravinových skupin, anebo v gramech, nebo v kaloriích, to je relativně jedno. Ale je to víceméně jeden model. Tak toto není. Kde ten model vznikl? Proč něco takového to se doporučuje? Moderní medicína si říká, že je stavěná na důkazech. Říká se tomu evidence-based medicine. Kdyby to stálo na těchto důkazech EBM, tak by to mělo vypadat tak, že jsme tady měli 1000 lidí, kteří jedli podle této pyramidy rok, 10, 20 let, druhou tisícovku, která jedla podle nějakých jiných poměrů a třetí tisícovku, která nedodržovala žádné výživové poměry. A kdyby jsme zjistili za ten rok, 10, 20 let, že jedna z těchto skupin suverénně nejvíc prospívá, tak máme důkaz, že tady existuje jediná správná výživa, kterou můžeme tímto způsobem propagovat. Nic takového to nemáme, žádná rozsáhlá kvalitní studie, která by potvrdila vlastně největší prospěšnost jediného poměru přesného bílkoviny, tuky, cukry není. Ta pyramida vznikla tak, že se v době, kdy vznikala a v místech, kde vznikala, vzalo to, co se běžně víceméně jedlo a z toho se udělala nějaký standard. S tímto já nesouhlasím. Neznamená to, že ta pyramida pro mnohé z nás nemůže fungovat a někteří podle ní můžeme jíst a bude to bezva. Chci tím jenom říct, že můžeme někteří jíst i podle úplně jiných poměrů a můžeme být také super zdraví. Že to není o poměrech vlastně bílkoviny, tuky, cukry. Takže tohle jsou experti. Co dělají média? No ty to ještě tomu dorazí. Média a celebrity nám doporučují akorát šílené diety. Že jo? To vidíme neustále, nejrůznější diety, po kterých zhubne ta herečka nebo ten zpěvák. A my to neustále přebíráme. A samozřejmě vždycky se tvrdí, že ta dieta je úžasná, všechno vám vyřeší, budete krásní, mladí, zdraví navždy. No a ono to nefunguje. Proto tady za chvilku máte další dietu a potom další dietu, protože kdyby ty první fungovaly, tak tady nepotřebujeme desítky, stovky nejrůznějších diet, dietních produktů a vysvětlení. Výsledkem vlastně toho doporučení jako odborníku, tak tady těchto mediálních výstřelků je akorát zmatený člověk, který neví, co dělat, protože neustále se tady tvrdí něco jiného, no také jedna teorie popírá druhou teorii, často jedna studie, za chvilku vyjde druhá a dneska si najdete studii skoro na vše. A to je ten strach z jídla, který tady máme a který jsem přesvědčena, že je úplně zbytečný a nemělo by to tak být, protože pak se může stát, že někteří z nás můžou jíst i jakoby super zdravě, ale vlastně budou nemocní a tlustí z toho, že budou neustále ve stresu a v nepohodě a ty stresové hormony, nadbytek kortizolu jim tu nadváhu vlastně také zajistí. Takže, co je správná výživa? Za mě platí jediné výživové pravidlo úplně pro všechny a to je, jeste skutečné potraviny. To je jediné, co máme společné. A v rámci této výživy už můžeme jíst i velmi, velmi rozdílně.
co to je skutečné jídlo. Skutečné potraviny jsou pro mě potraviny základní, potraviny minimálně průmyslově upravené a jídla z těchto potravin. Potraviny základní jsou jakékoliv potraviny rostlinného původu, ideálně, když jsou vyrostlé ty rostliny z kvalitní půdy. Potraviny živočišné jsou jakékoliv potraviny živočišného původu, ideálně ze zvířete správně krmeného a když se s ním slušně zachází. Minimálně průmyslově upravené potraviny, já tomu říkám někdy potraviny, které můžete si představit, můžete udělat doma, po domácky udělané nebo fyzikální úpravy. Jsou to třeba obyčejný bílý jogurt, který nemá žádné dochucování, odtučňování, oslazování, obarvování, ani na něm nemusí být hezký obrázek dětský, aby to lákalo. Jsou to máslo třeba z tuku. Máslo si stlučete i doma, to je ta fyzikální úprava stlučením smetany. Margarin si doma nikdo nestlučete, není důvod jej kupovat. Takže to jsou takové velmi jednoduché jako rozdělení, které podle mě může pochopit i dítě. Na webu cojíst.cz je průvodce skutečným jídlem a toho už máte tady, který vám vlastně krásně to vysvětluje. V průvodci skutečným jídlem, a tady tohle je první obrázek, my na něm jenom ukazujeme, jak zhruba by mohl vypadat něco, čemu říkáme vyvážený talíř. Vyvážený talíř má v jedné polovině bílkoviny a tuky, a to proto, že potraviny, které obsahují bílkoviny, zpravidla obsahují tuky. To je běžné spojení, ať už je to maso, vejce, oříšky, luštěniny. To jsou tady tyto skupiny potravin. A potom tady máme zdroje sacharidů, a to jsou obiloviny, ovoce, zelenina. Toto je nějaký vyvážený talíř, ale my na tom webu ukazujeme, že my se můžeme hýbat dál a z toho vyváženého talíře my můžeme jít dál a můžeme mít lidi, kteří se stravují vyváženě, jak ukazoval ten talíř, ale můžeme mít také jednotlivce, kteří jedí nízkosacharidovou stravu a jednotlivce, kteří jedí rostlinnou stravu. Do té rostlinné stravy patří nejrůznější vegetariánské skupiny, ale třeba i vitariáni, vegani s podmínkama nějaké suplementace. Nízkosacharidová strava, to je low carb, speciální ketogenní, paleo, whole certy a další možnosti. Vyvážená strava je jasná. Jak by to vypadalo, když se posuneme, a na tom webu to vidíte, tak u rostlinné stravy stačí vynechat tu čtvrtku, kde jsou živočišné zdroje bílkovin a tuků, a u nízkosacharidové stravy se vynechává čtvrtka, kde jsou sacharidy v podobě obilovin, popřípadě trošku omezuje ovoce. To je vše. A my se snažíme ukázat, že tady jsou možnosti, že lidé se můžou stravovat od rostlinných nejrůznějších způsobů až po ty nízkosacharidové stravy, které jsou spíše živočišného původu běžněji, i když to tak nemusí být pravidlo. A všechno je v pořádku, když to bude postavené na skutečném jídle. Samozřejmě všechno jde dělat špatně. Když bude vegetarián jíst jenom koblihy a hranolky, tak je to furt vegetariánské a není to správně. Když bude zastánce nízkosacharidové stravy kupovat ty krabičky keto diet a nevím co, po kterých hubnou ty hračky, tak to může být nízkosacharidová, ale je to špatně. Tady, jako vidíte, to je jediný ten spojující moment. Jeste v podstatě, co vám prospívá, nemusíte počítat nic speciálního, ale zásadní je, aby to bylo skutečné jídlo. A proč vlastně stačí to skutečné jídlo a jak si z toho máte vybrat, co zrovna vám prospívá? Je to velice jednoduché. Když budete 2, 3, 4 měsíce jíst skutečné jídlo, tak vy začnete vnímat potřeby svého těla. A to je to druhé moje pravidlo. Respektujte a vnímejte své potřeby, chutě, zvyklosti. Protože každý můžem prospívat na něčem trochu jiném a klidně mnozí na těch vegetariánských více stravách a mnozí jiní úplně na spíše stravách nízkosacharidově posunutých, když třeba řešíme obezitu, cukrovku druhého typu, některé autoimunitní nemoci, které dneska tyto výživy, jako zdá se, velice úspěšně zvládají. Takže možností je spousta, není jedna správná výživa a jediné, co je společné, jeste skutečné jídlo a vnímejte své tělo. A rovnou říkám, že se mi často stává, že někdo říká, já vnímám své tělo a mám chuť na tyčinku Snickers. To se stane v okamžiku, kdy nejíte skutečné jídlo. Protože jestliže my jíme běžnou západní stravu, tak my nevnímáme potřeby svého těla. My vnímáme závislost na cukru, na aditivech, zvýrazňovačích, chuti, v podstatě tady tyto nepřirozené potřeby. Takže první podmínka, skutečné jídlo a potom už vnímejme své tělo. A když se to naučíte, tak máte výživu vyřešenou po zbytek svého života. Protože vy sami budete schopni poznat, co vám, jak funguje, jak prospívá a sami si budete schopni ten jídelníček sestavovat. Nebudete závislí na žádných dietních plánech, jídelníčcích, programech, studiích,
na ničem. A to je za mě ten cíl, který se snažím lidi učit. Takže tohle byla výživa pro jednotlivce, jak vy si to doma zařídíte. Co teď ve školách? Výživa pro děti a pro školy. Dobrá zpráva je ta, že zase děti nepotřebují žádné speciální dětské potraviny, děti potřebují stejně jako my dospělí, jenom skutečné jídlo. To je naprosto základní. Nehledejme v tom žádnou složitou vědu. Když se budeme bavit o dětech, o školách, ty školy jsou asi naprosto zásadní, protože když máme ty dětičky malé, tak my jsme vzorem, my rodiče. A co děláme my, tak to je normální a oni jenom opakují. Takže stačí, když my to budeme dělat skvěle a dětičky to budou dělat po nás skvěle. Co v okamžiku, kdy se děti dostanou do škol? Školní jídelny. Mám dobrou zprávu zase. Vím, že tady bylo pár roků dozadu velké halo jako a řešily se velice školní jídelny, zejména v médiích, ale školní jídelny můžou vařit velice slušně. Jde to a pomáhá k tomu program Státního zdravotního ústavu, který se jmenuje Zdravá školní jídelna.cz. Tam ho najdete všichni. A tady tento program radí školkám, školám, jak v rámci současné legislativy, protože ona je pořád povinné dodržovat vyhlášku o takzvaném spotřebním koši, tak jak v rámci této vyhlášky vařit co nejlépe. Ten program těm školkám pomáhá, jsou tam recepty, jídelníčky, obecná pravidla, proč nesladit nápoje, jak se k tomu dostat, jak vařit vývary, polévky, skutečné polévky ve školních jídelnách. To všechno tam najdou paní kuchařky, můžou se zapojit, úplně každá školka, škola se může zapojit do tohoto programu. A další skvělá zpráva je ta, že tento program, protože má smysl, je úžasný a školy, které jsou zapojené, se postupně posouvají k lepší a lepšímu vaření. A tento program díky Státnímu zdravotnímu ústavu vlastně se dále posouvá a dneska probíhá jeho velká aktualizace. Vím, že tam spolupráce jako už desítek dneska expertů. Jsou tam lidé nejenom ze Státního zdravotního ústavu, ale zapojené dneska ministerstvo školství, zapojení gastroexperti, Český gastronomický institut. A oni vám to za chvilku tady všichni později ještě vysvětlí a posouvá se k programu, který se jmenuje Máme to na talíři a který bude vlastně už možná a doufejme jednou nahrazovat tu vyhlášku, aby to bylo definitivně vyřešená výživa. Takže tohle jsou školní jídelny. Ve školách máme ještě doplňkový prodej, který řeší takzvaná pamlsková vyhláška. Jsme rádi, že je, ale má daleko k dokonalosti. Ona byla sepsána na ministerstvu školství a nejsme z ní úplně nadšení. Něco řeší, ale určitě ne to nejdůležitější. Ona totiž řeší to, že tam pořád se hlavně můžou přeprodávat ty hotové sladkosti, jenom s trochu méně cukru, když to velmi zjednoduším. Co my navrhujeme za Globopol, což je think tank, který organizují, think tank lékařů, a my navrhujeme, aby vlastně se prodávaly ve školních bufetech, když budou, jenom hotové svačinky, skutečné jídlo, jogurtíky s ovocem nakrájeným, pomazánky udělané. Ideál, kdyby školní jídelna měla zájem a dělala to přímo školní jídelna, protože není důvod na půdách škol vlastně zajišťovat prodejcům zisk, nějakým přeprodejcům hotových produktů potravinářských, ale dělat ty hotové svačinky. No a my jsme pamlskovou vyhlášku, my jsme ji v podstatě přepsali v podobě vyhlášky, napsaná najdete ji na webu globopol.cz, tak tam máme přímo pamlskovou vyhlášku sepsanou lékaři, která, jestliže ministerstvo školství bude mít zájem, si ji může kompletně vzít, přebrat a ta staví, jsou tam přesné parametry, aby se připravovali svačinky ze skutečného jídla. Takže je to všechno nachystané a v okamžiku, kdy ministerstvo bude mít zájem, je to hotové. Odměňování sladkostmi ve školkách a ve školách, to je další obrovský problém, na který zase kolegové lékaři z Globopolu reagovali a lékaři napsali dvoustránkový dokument, proč neodměňovat sladkostmi. Míří zejména na školky, školy a rodiče, kteří mají zájem, tak na webu globopol.cz si najdou tady tento dokument, můžou si ho vytisknout a můžou s vyjádřením lékařů jít argumentovat do své školky, školy. Takže zase už je to víceméně vyřešené, zajištěné. Kdo chce. A teď bych se teda od škol přesunula k nemocnicím, protože to je jako další obrovský projekt, který jedeme. Organizujeme projekt nemocniční stravy, je to pilotní testování tohoto projektu a nemocnice a zdravotnická zařízení, která měla zájem, tak se zapojila. Bohužel nám do toho běhla pandemie, která nám úplně všechno, dá se říct, rozházela, zbrzdila, pozastavila. Takže měli jsme hned několik nemocnic, kterým nejrůznějším způsobem zkoušeli něco, co my navrhujeme a za nás ideál samozřejmě
pravidlo číslo 1 skutečné jídlo a pravidlo číslo 2, kdyby se podařilo maximálně vlastně zapojit toho jedlíka, to znamená i toho pacienta. My jsme přesvědčeni, že naprostá většina dospělých i v nemocnicích je zodpovědných a ví, co má jíst. Takže je schopná se podílet na tom rozhodování, co si vybrat. A jestliže vy se můžete nějakým způsobem podílet, spolu rozhovat, co budete jíst, tak samozřejmě okamžitě jste spokojenější, vyberete si, co chcete, sníte to, nemusí se tolik plýtvat jídlem a hlavně se pak nemusíte dojídat v těch bufetech nebo rodina zajišťovat po dobu, co jste v nemocnici, vlastně jídelnu, která vám dováží jídla do nemocnice. Takže naším cílem by bylo a snažíme se testovat něco, čemu říkáme bufetová nabídka jídel ze skutečných potravin, ze skutečných jídel na snídaně, po případě večeře, že se udělá bufet a ti pacienti, kteří vyloženě nemají indikovanou jednoznačnou speciální dietu, což je ale většina pacientů, která nepotřebuje dietu, má jenom racionální stravu, tak si můžou vybírat třeba u té snídaně z toho bufetu. Nebudou tam koblihy, nebudou tam rohlíky, bude tam třeba kvasový chleba, bude tam pomazánka tvarohová, rybičková, cizrnová. A je jedno, kterou si vyberete, všechny jsou super zdravé. Nebudou tam slazené nápoje, budou tam neslazené nápoje, voda, čaj, káva a jedno, co budete pít, všechno je bezva. Jo, jako my vlastně navrhujeme, aby se dala tato možnost, aby jsme se takto posouvali. V zahraničí je to o něco běžnější, že ten pacient má nějaké spolurozhodovací právo. A když jsme dělali rešerži, jak je to nemocniční systém v Česku a v okolních evropských zemích, tak co je strašně zajímavé, tak jako v Česku je strašně důležité přepočítávat ty živiny, jako jo, ty gramy, porce, kalorie, zkrátka počítat. A hlavně je to takto nutričně vyvážené v uvozovkách podle těchto nějakých teorií a diet. V zahraničí, v naprosté většině zemí vůbec žádný takovýto dietní systém neexistuje a normálně v nich nemocnicích živí lidi. A je to tak, že tam je základ v mnoha státech, aby to dobře vypadalo, chutnalo a pacient byl spokojený. To jsou kritéria, podle kterých oni se řídí. A myslím, že to jsou kritéria, které bychom si taky tady v Česku zasloužili. Takže budeme moc rádi tady tímto směrem to posouvat. A ten náš projekt je víceméně pro zjištění, co jde, vyzkoušení, otestování, srovnání se zahraničím. A teď už se blížíme k fázi, kdy budeme psát závěrečnou zprávu, kterou doufáme Ministerstvo zdravotnictví smysluplně použije. Ale cílem je, aby jsme také samostatný edukační web vytvořili, aby nemocnice, které budou mít zájem, mohly okamžitě ten systém přebrat a sami takhle jet, jak už některé nemocnice se to zkoušeli. Tady jenom pár bodů, které jsme dostali, vlastně k čemu došlo, když se třeba ta strava posunula, vstoupili do toho našeho programu. A podívejte se, to jsou body, vy to najdete všechno u nás na webu globopol.cz a najdete tam zprávy z těch jednotlivých nemocnic, které se vlastně zapojily. Snížení hypoglykémie u diabetiků, snídené talíře u většiny pacientů, tím pádem snazší přísun nutrientů, pestřejší, kvalitnější, zdravější jídlo, skutečné potraviny nepoužívají instantní, diabetikům se nepodávají diapotraviny, zkrátka úplně všechno v pořádku a úžasné výsledky, takže se na to podívejte, i když říkám rovnou, ty výsledky jsou omezené kvůli pandemii, která nám teda do toho úplně v tom největším rozjezdu nám to celé zastavila a muselo se spousta těch zkoušení zase přibrzdit, ale už i tak těch znalostí máme poměrně dost, aby jsme dál pokračovali tímto směrem. Takže uzavírám. Zdravě jíst můžeme úplně každý. Vybírejme si lokální, sezónní jídlo, nakupujme čím blíže ke zdroji, je to úplně úžasné a tady máte hned, myslím, že v předsálí několik nejrůznějších možností a respektujme své tělo, respektujme své potřeby, své chutě, protože vy, i kdybyste jedli sebezdravější jídelníček, který udělá někdo jiný, tak nebude váš, vy s ním nemusíte být smířeni a jenom otázku času, kdy vás to přestane bavit. Vycházejte z vás samostatných, z vašich znalostí, možností, chutí a já vždycky říkám, samozřejmě ideální, kdyby jsme měli tu biopažitku každý na zahrádce před kuchyňským oknem a trhali jsme si ji do talíře. Ale nežijeme v ideálním světě, každý máme jiné možnosti, zůstaňme v klidu. I supermarketová zelenina je lepší než žádná. Dělejme to nejlepší, co můžeme a netrapme se tím, co zrovna nemůžeme. Je to v pohodě, ta pohoda je obrovsky důležitá, ten nadhled, pohoda. Takže moc děkuju za pozornost, tady jsou hlavní webové stránky, kde najdete, tady jsou nějaké letáčky, které si můžete rozebrat. Děkuju.